nevím, jestli jste slyšeli, jak takhle sedějí manželé doma, najednou zvonek. Otevřou dveře a tam stojí Rusák a dobrý den. Já špatně umím česky, ale můj táta tady byl u vás v roce 68 a on říkal, že vy máte doma ze zlata záchody. Ze zlata záchody? My nemáme doma. Jo, počkej. Máňo, je tady kluk toho dementa, co nám tady nasral do tuby. Pán se ptá manželky, říká, hele, mě by zajímalo, jako co bys dělala, kdybys takhle třeba přišla z práce a našla mě tady v posteli nahýho, úplně cizí nahou ženskou. Ona říká, počkej, co to je za otázky, jako, co bys dělal ty, jako kdybys přišel a našel mě tady nahou s nahým chlapem. A on, no moment, jako nepleť si náhodu s kurvením. Pán přijde k klidovému léčiteli a léčitel říká, prosím vás, tak tady máte zkumavku, trošku mi tam cvrkněte moči a já se na to mrknu, jo? Přinese zkumavku, on nějaké protřepe proti světlu a jo, takže já teda v normě, ledviny v pořádku, akorát, jestli si nepřestanete honit péro, tak budete mít tenisový loket. Já, tyhle, co to je za blbce, já jsem v životě tenis nehrál, tyhle. Ne, to není celý ještě. Tak jde za kamarádem a říká, čiče, teď jsem byl u nějakého šarlatána debilního. A prej budu mít tenisový loket, tyve, v životě jsem nehrál tenis, to je úplně idiot. A on říká, počkej, já mám tu zkumavku sebou, hele, já ji vypláchnu. Trochu tam cvrkni, ať tam cvrkne i tvoje stará schválně, vy máte kozu, vej, tak ať tam dá i koza. Já tam dám taky a schválně, co ti řekne, tebe nezná, půjdeš tam ty. Přinese zkumavku, léčitel jí protřepe a nahleďte, pane Procházka, vy jste sterilní, vaše žena gravidní, koza je březí a ten váš kamarád, jestli si nepřestane honit péro, tak bude mít tenisový lok. Leží vysokoškolský profesor v posteli, spí, najednou telefon, a rozespalý šahne potom sluchátku. Ano, tam se ozve, spíš? Ano, už jsem spal. To je dobře, ty vole, já se ještě musím učit, vole. Pán říká manželce, hele, tak si představ, tak prý, jak tady v baráku v tom 10. patře bydlí ten farér s tím velkým nosem, jak má ty boty obrovský, jo. Tak prý v baráku kromě jediný ženský vojel všechny. A ona, no, to je asi ta hnusná z přízemí. Do výtahu nastupuje taková hnusná ženská s dvouma dětma, holčičce asi 9, klukovi 13 a je na ně hrozně zlá. Dělej ty smrade, hrko, přestan se šťourat v tom rypáku, ty už taky hni prdeli, dělej do toho výtahu, já se tady s váma nebudu srát až do večera. A ve výtahu stojí chlap a říká, krásný dvojčátka. Jaký dvojčátka do prdele, holce je 9, klukovi 13? No to mi neříkejte, že na takovou krávu někdo vlez dvakrát, ty vole. Myslivci hned po Silvestru udělají hon a jdou do lesa, jak jsou ještě pod vlivem se zbytkáčem, tak to našijou do křoví frajerovi rovnou sem. Teď ho přivezou do nemocnice a ty vole, já tam nemám lautr nic, ty vole. Takhle nemůžu domů, to je vyloučený, jako. Doktore, něco mi tam přišijte. Já tady nic nemám, jako, tak tyhle náhradní díly to zrovna. Jako máme tady na výzkum chobot ze slůněte, jo, ale to je jedno, cokoliv, já nemůžu domů, tak mu našije chobot ze slůněte. Říká, tak za 14 dní na kontrolu, Fred přijde a říká, doktore, super. Helejte, bomba, manželka, ta si mě předchází, to víte, to je teda, jo. Akorát, tak má to i vedlejší účinky, nemůžu třeba jít sát někam do parku nebo něco. Jak ho vyndám, tak krve trávu a cpem jí do prdele, ale jinak.